Proč nás na srbsko-bulharských hranicích dezinfikovali? Jaký je to cestovat zadarmo, nebo aspoň neutrácet za přepravu? Já jsem Maris a stopuju kolem světa. Ne všechny auta jsou čistý a často ani pohodlný, takže se s tím diskomfortem naučíte žít. Jo, tohle je můj polský kámoš, se kterým jsem na cestě. Ale i když jsme špinaví a na chodníku, tak je nám vlastně strašně dobře. Přes Srbsko do Bulharska se couráme po malých stopech, poté to až přehnaně na boženské zemi. A jsou to lidi s velkým srdcem. Zdánlivě krátkých 600 kiláků jsme stopovali 4 dny a věděli jsme, když nakrmíme nějaký pejsky, tak nás budou celou noc chránit. A taky, že jo. Odháněli od nás ostatní hafany. K bulharské hranici nás přiváží celník osobně, protože šel zrovna do práce. No a protože to není hranice pro pěší, procházíme místy, kde projíždí auta. Tu chvíli na nás stříká dezinfekce ze všech stran a já mám vyčištěný zuby, protože jsem měl zrovna otevřenou. Celníci se nám vysmáli s tím, že je to automaticky čistí auta proti covidu. A my poctivě čistí dojíždíme do Sofie k našemu starému známému Zbigniewovi. Nakonec jako překvapení ještě potkáváme toho Ruse, co u nás spal ve stanu u těch maďarských hranic. A to je pro dnešek vše zatím. Čau.